From the director comes the adventure. Možná mě znáte z televize. Přeji dobrou noc. That hurts worse than the uniform. Já vás zdravím z Japonska. Teď bych chtěl zkusit natočit odtamtuť opravdu něco pořádného. To je zubí. So for live, for example, that's very useful. Takže potřebuji dost peněz na to, abych se tam mohl znovu vypravit. $5. A pokud něco vznikne? Je pravda, že jsi našel zaměstnání. Tak to určitě bude stát za to. Máte mé samurajské slovo. A budete hrát úplně cokoliv na černý klávesi, tak vám z toho vyjde japonská hudba. Arinamin Tweetoring. Já jsem tam byl jediný, kdo neměl všichni mé oči. Já to jsem uklonil prostě jako několikrát. V Kyotu prostě na nádraží byla, na záchodě byla cedulka, sorry, není to alidní papír. Proto mají ty Nintendo, kde prostě mají ty virtuální psy, protože to je takto maximální, co se jim tam vejde. Nejdřív se to zeptáte prostě jako, do you speak English? 19. Ten. On bude takhle dělat. This is my father. The father. A to znamená, že vám nerozumí ani slovo. This is my mother. The mother. This is my mother. Oni strašným způsobem jsou buzerovaní v tom zaměstnání. Yes, it's. Ale zase v podstatě jako když někdo něco dokáže, tak zase je patřičným způsobem oceněný, že si s ním ředitel ho pozval, aby si s ním zahrál golf. Ale potom zase, když si teda jako už řeknou, že si teda užijou, tak se odvážou teda úplně neuvěřitelným způsobem. A to je, prosím, to je, že se jako vykřičené domy v té čtvrti se dohodli a udělali si společný katalog. To přece nejde. Ta manželka mu ji schválí a on tam prostě za ní... Jsem s ním zasnoubena. On tam za ní potom chodí. Řekněte mu, že mu ukážeme ještě mnohem lepší místo. Všechny ty rozsypaný čaje, to je... To má nějakou, tam je nějaký systém. Jen ať si pindá, na to my jsme zvyklí. Arigato. Takže to byla japonština. Arigátor. Viděl jsem tam třeba v té videohrně, tam byl simulátor strhávání u brusu ze stolu. Ty Japonci se chtějí bavit, když jsou prostě v soukromí sami doma, tak se prostě koukají na úchylný filmy, které jsou prostě buď brutální, nebo je to porno, nebo je to brutální porno. Obchod, ve kterém se prodávaly použité dámské kalhotky. A jsou tam. A tohle to je katalog videoher o znásilňování. Takže kromě Tima Bartna hrozně žerou medvědy od kolína. Tučná ryba. Krtečka. A vyptávají se prostě jako cizinců, jako aby jim řekli, co si myslí o jaderné bombě. Run. Tak jsem jim řekl, že to je fajn věc. Did it go as planned? A oni mi samozřejmě nerozuměli. Planety. I ty, nebo ty homelessové, spíš jako takový jako roztomilí prostě poustevníci. Ah, oh, come on, he's just trying to make some money. Když jsem tam byl naposled, tak tam zrovna někdo jako se zbláznil a vyvraždil tam několik lidí v nějakém domě. Oni jsou takový jako tichý, ale potom, když už to teda vybublá, tak už to zase stojí za to. Bači, kso ti je? Jamiro! Chole na kivakante! Viděl jsem tam opilé Japonce. Prostě čurá na ulici. Takže zase to jsou ty jiný normy. Seppuku means cutting stomach. Ale zase prostě je strašlivě urazí a znechutí, když člověk smrká. Zase naopak pro mě nepřibylo nepřijatelný chodit na ty nudle, protože oni úplně strašně srkají při tom, když to jedí. It's polite. To je, a já opravdu, když tam jedu, tak se tam cítím prostě jako kdyby byl v nějaký virtuální realitě. To tak? No? Já jsem se na mluvání Japonec nikdy nějak jako nevěnoval, takže nevím, jak se to vlastně má dělat správně. Můj kamarád... Mayday, mayday. ...se seznámil... We are sinking, we are sinking. Přičemž jako on neumí japonsky, ona neumí česky. This is the German Coast Guard. A oba dva umějí velmi špatně anglicky. What are you... thinking about... Kamarádí se s nejaponcema jako seš ty. I am Koran Holio. Že to už znamená, že je bizarní. Bejt ambiciozní Japonka je... And the expression on her face? Divná, netradiční Japonka. Scared a lot of people. Rozumět jsem viděl oběšený.
Viděl jsem je tam. Mně se tam zkouší občas harakiri. Harakiri means stomach cutting. Ty mrtvoly jako odvezou odtamtud prostě z toho nádraží nejbližšího někam k dalšímu zpracování. A hrajou teda ty zřízenci, vždycky hrajou kámen, nůžky, papír. Shinpai arimasen! Hore! Kdo bude spát dneska s mrtvolama? Jak všichni víme, tak ty Japonci budujou ty obrovský roboty tam pod zemí. Apparently Roomba will avoid poop if it sees it. Or maybe not. Celý život máš takový jako, jak se tomu říká, jako hackerský životní postoj. Nejpozději za 10 minut to vypneš a půjdeš nejméně na půl hodiny na procházku, jo? No já furt píšu o těch filmech a furt kritizuju, jak všichni blbě točí filmy. It's not true, it's bullshit. Oh, hi Mark. A dal jsem nastartovat, že když jako ty lidi vyberou dost peněz, zaplatí mi. Takže při příštím výletu do Japonska tam prostě budu teda furt natáčet. A z toho potom něco sestříhám. Přibližně celovečerní stopáží. That was perfect. Ale jako jsem teďka jaksi povinován těm lidem a abych to dotáhl do konce. Go fuck yourself. Go fuck yourself. Na tom startovači, jak tam byl ten, jakoby ten, takovej ten trailer, co tě jako měl přesvědčit k tomu, abys mi dal ty prachy. Kosmodisk jsem nosil asi 3/4 roku. Tak to bylo první video, který jsem kdy v životě sestříhal. Přijde mi, že si spousta mladých práce a i starších blbost dneska jako neváží toho, jak je vlastně to snadný. V budoucnu budou pracovat jenom roboti. Mě by v životě nenapadlo prostě chodit do nějakého kurzu stříhání. Jako podívám se, že jo, na filmy, jak jsou stříhaný. Můžu si zanalyzovat po snímku, jak to tam je stříhaný. Neříkám, kdybych chtěl se stát kameramanem, tak asi jako potřebuješ něco vidět. You gotta have mojo, baby. Jak ty reflektory tam rozmístěvat. My friend here thinks it's fine the way it is. A není jednoduchý si pořizovat prostě ty reflektory. Dude, we can't work like this. Well, I'm not Santa Claus, all right? Proto můj film nebude pořádně osvícený. Type amen if you believe in God. To je prostě úžasný, já. I love you. Prostě jestli by to jde a jestli z toho vylejzá to, co bych si jako tvořivě představoval, že chci, aby z toho vylejzalo, to prostě uvidím za pár týdnů. Určitě se budu těšit na ten tvůj film, až ho dodělám. Já taky. Jsme si koupili barák teďka. Jak se to ty kurvy lidé nevěděli? Tak díky bitcoinové aféře jsem si mohl koupit barák nebo několik. Já od toto k restauraci to. Znal jsem děvčata. Však jsem koupil dětskám kolotoč. Jako to, myslím, poznáš celkem brzo, když jim jako jde o ty prachy. Má tam bazén, štrosa. Štros je můj. Nebo je fakt dobrá herečka. Nebo kurva. V tom případě je tak dobrá herečka, že mi to nevadí. Taky bych uměl dělat machra. Jako já mám City Go doteď. Jo. Takže jako já nějak se neutrácím. Lidl. Protože furt jako doufám, že třeba za pár let si ještě můžu koupit ostrov nebo něco takového. Já pozoruju, jak blbnu. Neblbni. Nemůžu tolik jezdit na kole jako dřív. To nebude. Ale no a ty bitcoiny teda tam se dělá. Jeff Bezos. 6, 5. Já jsem si koupil před 5 lety kolo za bitcoiny v Alze. A za stejný počet bitcoinů bych dneska měl několik domů. Furt se vyplatí ti ukrást psa a vydírat tě. Ještě si budeš vasit, co? To můžou koupit jenom čuráci totálně. What? Tyba, my jsme fakt tragédi, že jsme neudělali. No. Jako když se objeví chyba v tom algoritmu. Oh no! Přesně tak. Kdy to musíš zdaňovat. A jeden pro knížete. Až to těžký, ty vole. No jak to bude s tím Fuka? Proč to neudělal? Prosím tě. Že to není dost dobrý na to. Tohle je jako můj majstrštěk, za kterým si stojím. Protože jako, a oni si taky ty koncepty měnějí v průběhu těch let. It is my fault. Nemá to být jenom jako normální dokument. Because it was my project. Už několikrát to bylo jako ve stavu. To má být vyložený nějaký masterpiece, jo.
No, ale zase to dokončím, tak někde video... řekne... Co čuli brk? Co to je? Chtěl bych, aby prostě každý, aby si většina lidí řekla, jo, tak tohle jsem teda nečekal. Tak to je zase to nejhorší, co jsem u tebe viděl. Kdyby prostě se ze mě stal jako slavný režisér The Oscar goes to... a dělal bych filmy za 100 milionů v Hollywoodu, tak prostě už se nikdy jako nestane, abych si mohl jako natočit film, který bude fakt jako úplně pomim. Většina filmů českých, které vidím dokumentárních, mi připadá jako, že... Nechceš s někým spát? Bych nebyl spokojený s tím, kdyby můj prostě film vypadal takhle. Tak můžeš být asexuální. Já myslím, že to bude nějaký cestopisný 20-minutový video. They may be good, but they still had us checking our watches. Jako pokud se nestane něco jako zásadní změny, tak tam třeba jako budou hrané role s tom. Stupid fucking idiot, red-shirted ass. A jako je možný, že to prostě bude všechno jinak. Kdokoliv si řekne, že vrátím víc, než jsem dostal. Takhle ty lidi, co nejvíc řvou kvůli tomu. Tam se vás, kde je ten blahobyt? Tak to jsou lidi, kteří samozřejmě na to nic nedali. Pane knížek, vašemu úplnému blahobytu stačila jediná věc, 5000 dukátů. Myslím, že nejvyšší částka, která tam teďka visí někomu, je 666 korun za to, že půjde na premiéru. Oh, maybe I shouldn't come at all. Mám u toho šílený záchvatný smích. Jerk off! Jistou optikou je to jako docela dobrý jako nápad, prostě hodnej nějakýho Borata. How do I know that this will not happen? Come back later. Coming soon. Ne, moje dílo. No a vznikne to teda, myslíš, že si zajdu na premiéru někdy? No já myslím, ty jsi mladý ještě, tak jo, ty se dožiješ.